Takže kniha Král šedých medvědů je od spisovatele Carwooda, který napsal také Vlčáka Kazana, potom trilogii o prázdninách, takových dobrodružných a podobně. A tady v té knížce, která byla mimo jiné zpracována také ve filmu, který se jmenuje Medvědi, tak se setkáváme s hlavní postavou, a tou je Grizzly, který se jmenuje Thor. Je to samozřejmě jméno pouze takové přičleněné k té postavě, protože samozřejmě nikdo mu tak neříká, ale aby jsme věděli, o koho se jedná. No a tento Thor žije ve skalistých horách, je to prostě obrovský grizzly, je to král tam celé fauny i flóry. A jednoho dne se poprvé v životě střetne s člověkem, a to sice s dvěmi muži, kteří vyrazili do divočiny. Jedno je přírodovědec a jedno je lovec a oni se rozhodli, že právě tady toho našeho medvěda uloví, protože je to prostě obrovský nádherný exponát, nebo byl by to exponát, zatím je to exemplář. Podaří se jim ho postřelit, ale on stihne uprchnout, potom se svým medvědím nebo zvířecím způsobem léčí, to znamená, že požírá nějaké byliny, požírá nějaké bobule, které vlastně dokáží částečně jeho horečku z toho zranění zmírnit a podobně. A také ty zranění vlastně mechanicky si léčí v jíloviště, v bahništi, kde vlastně vytváří takový jakýsi povlak nad tou ránou, a aby se mu do ní nedostávalo nějaké prostě okolní nečistoty. On se potom, když putuje dál před těmi lovci, kteří se tedy rozhodli, že ho uloví, tak se seznámí s malým medvídětem. Je to medvídek černého medvěda, ne grizzlyho. Tady v knížce má název Moskva. A Thor, ačkoliv není zvyklý na malé medvídky a na další nějaké konkurenty, když to takhle řeknu, tak přesto není zlý, a i když právě před nějakým časem se s nějakým takovýmto medvídkem setkal, tak ho pouze prostě vyhnal ze svého teritoria, ne že by ho hned zabíjel jako někteří jiní medvědi. A každý rok chodil se pářit s jistou medvědicí, která přicházela právě z druhé strany hor, a byl na to tedy zvyklý, a ne že by za každou cenu i svého medvědího soka zabíjel, ale jenom už třeba uštědřil výprask a vyhnal ho pryč. No a tady ten malý medvídek se prostě roztomilou svojí povahou a podobně přičlenil k našemu velkému grizzlymu a spolu tedy v úvozovkách prchali před těmi lovci. Podařilo se potom grizzlymu ulovit nějaké karibů a oba se najedli a ten zbytek toho masa uschovali do takové díry vlastně a zahrabali to na další den. No a když se tam druhý den vrátili, tak Thor viděl, že toho jeho karibu mezi tím vytáhl černý medvěd z té úschovny a že se do toho masa pustil. On se na něj vrhl, protože tady to zrovna nebylo úplně košér, co ten černý medvěd udělal. A když došlo k šarváce první, tak ten černý medvěd bohužel Thorovi otevřel zranění, které měl způsobené od těch lovců. No a to už v něm vlastně vyvolalo nepříčetnost a ve velké šarvátce toho černého medvěda zabil. Nejedli ani to maso, ani toho medvěda samozřejmě a ubírali se dál. Thor byl zraněn, ale nebylo to tak těžké, byl potrhán částečně, ale to všechno byly jen takové povrchové rány, určitě ne takové, které mu způsobila předtím puška lovců. A lovci celý tento výjev sledovali. Oni se dostali už až na dohled vlastně k těmto dvou hrdinům a byli připraveni tedy po skončení této šarvátky, že Thora zastřelí. Ovšem k tomu nedošlo, protože byli ještě určitý kus vzdáleni, no a než došli na místo toho boje, tak Thor a malý Moskva mezi tím vyklidili bojiště. Takže jak jsem říkal, než se lovci dostali na místo boje, tak mezi tím Thor spolu s malým medvídkem odešli pryč a dostali se v podstatě do míst, kde Thor začal lovit ryby.
vyhazová ryby z vody na břeh a malý medvídek Muskva je některé snědl a některé tam také nechal, které potom snědl ten Thor, když vylezl ven. No a nakonec se to dostalo až do fáze, kdy Thor potkal tu svoji samici, s kterou se každý rok v tom konkrétním údolí pářil a také k tomu došlo. Samice ovšem přišla ještě s malým medvídětem a protože Muskva a tento malý medvídek neměli co na práci, tak se mezi sebou potýkali, honili se, prali se, dokonce i občas nějaká ta krev tekla, ale Muskva stále vítězila, dokazoval si tu svoji mužnou sílu, ačkoliv byl menší než ten medvídek s tou samicí. Ti potom, když byla po aktu, tak odešli pryč a dál se už nijak neprojevovali. Mezitím k našim dvou lovcům dorazil indián se smečkou psů, kteří byli vycvičeni na lov medvědů. A ti medvědi, ti psi vyrazili právě za Thorem a snažili se ho ulovit. Thor ovšem byl velice rozparáděný a už dostal takovou tu správnou zlobu a všechny, téměř všechny ty psy zabil a pouze asi dva nebo tři přežili. Lov stále probíhal a medvědi opět prchali a tentokrát lovci viděli, že Thor brání tu svoji medvědici, která vlastně se ocitla před nimi, takže on se snaží pro ní získat čas a zdržuje ty psy v údolí, aby oni nemohli táhnout za ní a toho našeho lovce velice ovlivnilo a on se rozhodl, že tedy Thora nechá žít a že prostě ten život medvědů pro něj začal nabývat určitého smyslu a začal pronikat do hloubky toho, jak oni vlastně žijí. Thor totiž nebyl zákeřný a nebyl v základě zlý, dokonce starého grizzlyho, který přišel také, když on vyhazoval ty ryby, tak nechal z toho svého úlovku nažrat. Malý Muskva se ale ztratil, protože během toho honu a během toho lovu došlo k oddělení těchto dvou medvědů, ale nastala taková situace, že lovci tohoto malého medvídka chytili. Chtěli si ho nechat jako roztomilé malé zvířátko, no ale nakonec právě v okamžiku, kdy už odjížděli, tak se lovec s medvídkem vrátil a vypustil ho na místě, kde ho předtím chytil. Muskva potom nějakou dobu bloudil, až našel toho svého miláčka, velkého medvěda Thora a spolu se potom uchýlili do jeskyně, kde přečkali nebo kde se rozhodli, že spolu přečkají období zimy a kde budou spolu tedy spát až do jara. Bylo to místo, kde se kdysi Thor narodil a už 10 let nebo 8 let nejméně tam docházel a tady v té jeskyni vždy spával svůj zimní spánek. Takže dopadlo to velice dobře, ani malý medvídek, ani Thor nebyli uloveni, lovci se odebrali a odjeli potom pryč a už se do těchto míst, kde královal právě ten šedý medvěd, nevraceli. Takže tahle knížka je velice pěkná, příjemná, čte se velice rychle a jak říkám, byl podle ní natočen film Medvědi a k tomu já udělám recenzi zanedlouho a pokusím se napsat, jak se shodovala a jak se rozkázala právě s touto knihou od toho Carwooda.